Vítám vás opět u naší malé biblické hodiny z kostela svatého Martina v Blansku, ve které se zaposloucháme a zamyslíme nad evangeliem třetí adventní neděle tohoto roku 2020. Nejprve Boží slovo. Je vzato z Janova evangelia z první kapitoly. Byl člověk poslaný od Boha, jmenoval se Jan. Přišel jako svědek, aby svědčil o světle, aby všichni uvěřili skrze něho. On sám nebyl tím světlem, měl jen svědčit o tom světle. Toto je Janovo svědectví, když k němu Židé z Jeruzaléma poslali kněze a levity, aby se ho otázali, kdo jsi. Vyznal to a nezapřel. Vyznal, já nejsem Mesiáš. Zeptali se ho, co tedy jsi, Eliáš? Řekl, nejsem, jsi ten prorok? Odpověděl, ne. Řekli mu tedy, kdo jsi? Ať můžeme dát odpověď těm, kdo nás poslali. Co říkáš sám o sobě? Řekl, já jsem hlas volajícího na poušti. Vyrovnejte cesty Pánu, jak řekl prorok Izajáš. Ti poslaní byli z farizeů. Zeptali se ho, proč tedy křtíš, když nejsi ani Mesiáš, ani Eliáš, ani ten prorok? Jan jim odpověděl, já křtím vodou, mezi vámi stojí ten, koho vy neznáte, ten, který má přijít po mně. Jemu nejsem hoden rozvázat řemínek u opánků. To se stalo v Betánii na druhé straně Jordánu, kde Jan křtil. Opět tedy se Boží slovo věnuje osobnosti Jana Křtitele. Jan Křtitel je velice důležitou postavou. Ježíš sám o něm říká, že nepovstal nikdo větší z ženy než on. Janovo početí narození doprovází zvláštní Boží působení. Možná o tom lidé tenkrát nevěděli. Vycítili to až z Janova kázání. A na Janovi se ukazuje, že Bůh si v každé době umí najít lidi, osobnosti, kteří umí zvednout hlas, povzbudit druhé a správně směřovat, aniž by jim záleželo na sobě samotných. Jan tedy byl prostým obyčejným člověkem přísným sám na sebe a možná i proto měl u všech tuto autoritu. Jan přišel jako svědek. Svědek je symbolem pravdomluvnosti. Možná víte, že když je někdo obžalovaný a stojí před soudem, že si může teoreticky řečeno i vymýšlet. Svědek může za křivou výpověď být potrestán. Od svědku tedy čekáme, že si váží slov a že to, co říkají, je pravdivé. Z Písma svatého víme, že víc než meč zabíjí slovo. Nepravdivé slovo, slovo plné polopravd, výmyslů, umí napáchat víc škody než onen pomyslný virus, kterého se dnes lidé velmi bojí. Existuje úsloví, které jsem také v této souvislosti našel, je velmi zajímavé. Kdo použije 10 slov tam, kde by stačilo 9, je schopen spáchat jakýkoliv zločin. Janovo svědectví, když k němu přišli Židé z Jeruzaléma, spočívá v tom, že se ho zeptali, kdo jsi? Otázkou vyjadřujeme jednak svou zvědavost, a to je dobře, protože člověk, který si otázky neklade a nic ho nezajímá, zůstává velmi chudý. Sám od sebe člověk nikdy nemůže přijít na moudrost, která by ho mohla obohatit. Naopak ten, kdo se ptá lidí kolem sebe a především těch moudrých, odchází obohacen. Otázku ale kladou i ti, kdo člověka vyšetřují z nějakého zločinu. To už je horší, protože člověk neví kolikrát, jak se má zachovat, jestli to, co říká, říká správně a podobně. Jan dostává v tomto případě, bohužel, otázku druhého typu. To, kdo jsi, má směřovat k tomu, aby jej za jeho odpověď mohli pak obžalovat. Jan ale vyznal a nezapřel. Já nejsem Mesiáš, říká na rovinu. Tím vyráží zbraň s rukou těm, kteří ho chtěli obvinit, dělá se Mesiášem.
tak, jak to později zazní, když obvinují samotného Ježíše Krista. Jan tím nechce zapřít Ježíše. To není ten případ, kdyby se nás někdo zeptal, jestli křesťan, a my řekneme, ne, ne, ani o tom nevím. Jenom proto, abychom nebyli škodní. Jan však to říká, protože nechtěl zneužít svou popularitu, i když by mohl. Ale říká, ne, já nejsem mesiáš. V těchto jeho slovech tedy bychom měli spíš vnímat jeho velkou pokoru. Vyznává, že je pouze hlasem. A opět, kdo je vnímavý, pochopí, že já neříká, jsem hlasatel, ale jsem hlas. Zde je na místě důležitá poznámka, kterou jsem také zjistil, a ta se mi zdá velmi důležitá. V tom originálním řeckém textu neříká já jsem hlas, ale pouze já hlas. Ten pojem já jsem totiž velmi se podobá slovům božím ve starém zákoně. Jsem, který jsem. Ten pojem já jsem je velmi tedy závažný a téměř bychom řekli božský. Proto se mu i velmi pravděpodobně Jan vyhýbá tím, že řekne já hlas. Ale zároveň ukazuje, že není pouhým hlasatelem, tedy prázdným nástrojem Boha božího hlasu, ale že se identifikuje s Ježíšem a chce být jeho hlasem. Je tam tedy náznak velké pokory, ale zároveň i odvahy nebát se sloužit Ježíši celou bytostí. Proto tady také Jan říká, vyznal a nezapřel. Slovo a hlas patří k sobě. Víme všichni dobře, že to se potom odráží na takových tajemstvích, jako je osoba Ježíše Krista, protože slovo by samo o sobě nebylo slyšet bez hlasu. Bůh se projevuje v Ježíši Kristu jako člověku. Podobně jako se Bůh projevuje skrze chléb a víno při Eucharistii, skrze vodu při křtu. To propojení ducha a hmoty, řekneme to takto, se potom ukazuje jako nástroj božího působení i v církvi a skrze církev. Hlas vede přes poušť. Už jsme si řekli v minulé biblické hodině, že poušť je cestou ke svobodě. A Jan chce být hlasem, který nás skrze tuto poušť vede. Žízeň po svobodě je to, co člověka vede přes poušť, co ho přímo láká, aby se do té pouště pustil. Kdo má rád jakousi stabilitu a jistotu, ten se pouště bojí. Ale my, křesťané, jsme lidmi cesty. Proto bychom se neměli bát toužit po životě. Neměli bychom se bát překážek a těžkostí, které s touto cestou souvisí. A tak jako Izraelité na poušti, bychom měli věřit, že se o nás Pán postará, že nás nenechá zemřít. A že dojdeme do tohoto života věčného, do života ve svobodě. A když tedy Jan Křtitel odmítá i tu otázku, tu nabídku, bychom mohli tak i říct, být prorokem, pořád říká i ne. A právě ta jeho odpověď je já hlas volajícího na poušti. Vyrovnejte cestu Pánu, jak řekl i prorok Izajáš. V těchto slovech slyšíme ozvěnu Ježíšových slov, buďte bdělí. Má-li služebník čekat na Pána, bezesporu udělá i všechno proto, aby Pán mohl bez překážek domů přijet. Máme-li se tedy otevřít Ježíši Kristu, budeme bezesporu připraveni na to, aby nám v tomto setkání nic nebránilo, aby Ježíš mohl přijít i k nám. A to, co nám může bránit, přijetí Ježíše není ani tak naše slabost, jako spíš hřích, který právě uzavírá brány skutečnému životu, a tedy Ježíši Kristu. A Jan na závěr říká, ten, který má přijít po mně, je tak velký, že mu nejsem ani hoden rozvázat řemínek u opánku. Jan v tomto případě může symbolizovat nás všechny. Církev, nevěstu Kristovu. A to rozvázání řemínku u opánku má vyjádřit, že i když jsme Ježíšovou nevěstou,
Přesto všechno nás Ježíš všechny převyšuje. A to velmi, protože ani my mu nejsme hodni rozvázat řeměnek u opánku. Pro Židy toto mohlo být symbolem velmi zajímavým, protože existoval zákon takzvaného levirátního manželství. Když zemřel manžel nějaké ženy, tak si ji měl vzít za manželku jeho bratr. Něco takového jsme už zaslechneme v evangeliích, když bude Ježíš odpovídat na podobnou otázku, co tedy se stane, když všichni bratři, kteří si tuto ženu vezmou, pak zemřou bez dětí. Znamená to, že až Ježíš umře, tak tedy není nikdo, kdo by ho nahradil, kdo by se mohl stát snoubencem církve. Ježíš je jediný. Je to jediný Bůh a Mesiáš, tak velký, že mu nejsme ani oprávnění rozvázat řeměnek u opánků. Na stranu druhou je to věrný ženich, který miluje svou nevěstu i po své smrti a pro ně také vstává k životu, aby nás k němu všechny přivedl. Tolik pro letošní třetí neděli adventní.